Milí žáci, dlouho jsme neměli geometrii, proto jsem se rozhodla dnes, že budeme mít geometrii. Budeme opakovat porovnávání úseček a dneska budeme hledat střed úsečky. Takže pro dnešní hodinu budete potřebovat proužek papíru, ořezanou tvrdou tužku, kružítko, pravítko a školní sešit. Budeme pracovat na stránce 24 v učebnici, takže když byste něčemu nerozuměli, můžete se tam vrátit a znovu si to ještě nějak třeba zkontrolovat nebo vypracovat. Ale v podstatě všechno cvičení uděláme společně. První cvičení už mám připravené na tabuli. Pojďme, uděláme ho společně. Tak, mým úkolem bylo narýsovat dvě úsečky AB a CD tak, aby, tady smažu, AB bylo menší než CD. Jak to zjistím? Pouhým okem mně přijde, že jsou stejné. Buď to změřím pomocí měřítka, tedy pravítka, nebo si vezmu kružítko, a nebo když bych to měla menší v sešitu, jako to budete mít za chviličku vy, tak pomocí kroužku papíru. Vzpomínáte, jak jsme přenášeli úsečku pomocí kroužku papíru? Tak, já si vezmu kružítko. Tak. Protože to je podle mě nejrychlejší. Mám ho, tak proč bych ho nevyužila? Takže vyznačím si na kružíku vzdálenost AB a tu vzdálenost přenesu na úsečku CD. Tak a už je vidět, že vzdálenost AB je menší než CD. Splnila jsem tedy podmínku, že AB je menší než CD. Tak, a teďka už budete pracovat se mnou. Přečteme si cvičení 2 ze stránky 24. Vy ho vypracujete a pak se vrátíte pro kontrolu. Takže, vypište. A už jsem tu. Na přímce P vyznač body NOP tak, aby úsečka NO byla větší než NP. A potom změř délku obou úseček. Zapíšeš úsečka NO rovná se tolik a tolik centimetrů, NP rovná se tolik a tolik centimetrů. Samostatně si to ještě jednou přečtěte pomalu, abyste porozuměli a krok za krokem narýsujte. Za chvilinku už tady pro vás bude připravená kontrola. Takže 3, 2, 1, teď stopujeme. Tak já doufám, že máte podobný obrázek v sešitu jako já. Stejně jako vy jsem narýsovala nejprve přímku P a na ní jsem měla vyznačit body NOP tak, aby NO bylo větší než NP. A pak jsem si to změřila a potvrdila, zdali tuto podmínku splňuji. Takže NP a NO. NO měří u mě na tabuli 55 cm. NP, moje na tabuli, měří 45 cm. Z toho mi vyplývá, že NO je o 10 cm větší než NP. Jak jste to měli vy? Zkontrolujeme, až se vrátíte do školy, ukážete mi toto učivo ve vašem sešitu, jak ho máte vypracované, ano? Tak a půjdeme na třetí cvičení. Opět si ho přečteme. Narýsuj přímku M, na přímce M vyznač úsečky KL a MN tak, aby KL byla shodná s MN. Můžete provést pomocí kružítka nebo pomocí proužku papíru. Opět si stopněte video, přečtěte si pozorně zadání a krok za krokem samostatně narýsujte. A za chvilinku tady bude už kontrola. 3, 2, 1, teď. Takže naším úkolem bylo splnit podmínku, že úsečka KL a MN budou shodné. Stejně jako vy jsem si narýsovala přímku M. Na té přímce jsem si vyznačila body KL. Nikde jsme neměli zadané vzdálenosti, takže opět od oka. KL jsem si vzala do kružítka vzdálenost KL. Poté jsem si narýsovala bod M. A z bodu M jsem si naměřila vzdálenost KL, kterou stále držím v kružítku. A vidím, že obě úsečky jsou shodné. Měli jste to úplně stejně?
Jestliže ano, tak stejně jako já jste splnili podmínku, že KL má být shodná s úsečkou MN. Tak, jestliže jste to měli v pořádku, velice chválím. A my už se teďka přesuneme ke středu úsečky. A to už budeme ale rýsovat společně na papír. Takže já teďka budu hlavici a budu pracovat s proužkem papíru. Připravte si ho. Takže jdeme hledat střed úsečky. Narýsuji přímku P. Na přímce P vyznačím bod A a vyznačím bod B. Vy to uděláte krásněji než já. No a teďka budu někde v přírodě, nebudu mít pravítko a budu potřebovat zjistit střed třeba nějaké vzdálenosti. Tak buď si vezmu papírek, nebo si vezmu nějaký provázek. Jeden konec, v tomto případě roh proužku papíru, přiložím přesně na bod A. A bod B si vyznačím tuškou. Nyní vezmu tento růžek od bodu A a přeložím ho přesně k bodu B. Tam, kde mi vznikne přehyb, by měl být střed úsečky. Já vám ten ohyb toho papírku tady takhle naznačím, vidíte? A tady si vyznačím bod. Nazvu si ho S. Měl by to být střed. Jestli jsem pracovala přesně, tak v sešitu si to můžu nebo doma změřit pomocí pravítka. A vidím, že úsečka AS, neboli bod a střed, je od sebe vzdálená 5 cm. 5 cm. A teď se ukáže, jestli i ta druhá půlka je stejná. A je. Takže vzdálenost SB je také 5 cm. Tak, děti, já už se směju, protože my toto video natáčíme po čtvrté a vždycky jsem to narýsovala na celé centimetry od oka. Tak. Takže takhle lze najít střed úsečky. Vy si to teďka vyzkoušíte. Narýsujete si přímku S. Na ní si libovolně vyznačte bod C a D. Krásněji. Nedaří se mi to už. C, D. Pomocí proužku papíru, tak jak jsem vám to ukazovala na předchozím cvičení, si vyznačte střed. A jsem zvědavá ve škole, nebo mi to můžete poslat mailem, abych viděla, jestli se vám podařilo, naměřit si ten střed přesně tak, aby CS bylo stejně vzdáleno jako SC. Ano, SD, pardon. Až to budete mít hotové, vraťte se zpátky do videa, protože já vám ukážu ještě jednu možnost a to, jak se najde střed pomocí kružítka. Stopujeme 3, 2, 1. Teď. Tak, toto je úplně poslední cvičení, na kterém vám ukážu, jak najdu střed úsečky, tentokrát ne pomocí proužku papíru, ale pomocí kružítka. Mám na tabuli narýsovanou úsečku AB. Chci najít její střed, nevím, typnu si, že tady, nebo tady, nevím. Já to potřebuji přesně. Vezmu si kružítko, zabodnu do bodu A a naměřím si víc jak polovinu v tom kružítku. A teďka udělám nahoře a dole kruhovou výseč. Tu samou vzdálenost nehýbám s kružítkem. Zabodnu do B a nahoře a dole pod úsečkou vyznačím opět kruhovou výseč. Tím nám vznikly dva průsečíky. Dva průsečíky nějakých pomyslných kružnic. Teď si vezmu pravítko a ty průsečíky, tady ty body, tam přesně, kde se nám to proplo, spojím nahoře i dole a vyznačím si střed úsečky. Jestliže jsem rýsovala správně, měly by být vzdálenosti AS a SB stejné, takže uvidíme. Pokud
pokud já nebudu přesná, zkuste si to udělat doma vy. Třeba se vám to podaří lépe. Takže já mám 22 cm vzdálenost AS. AS rovná se 22 cm. A teď jsem zvědavá na SB. SB rovná se 22 cm. 22 cm. Takže já můžu s klidným svědomím říci, že AS je shodná s SB, to znamená, že jsem našla přesně střed úsečky AB. Tak já doufám, že vás tohle video trošičku bavilo. Určitě si vyzkoušejte i tuto variantu. Přeji vám krásný zbytek dne a budu se těšit příště zase u aritmetiky. Naschledanou!